Ústřední dílny dopravního podniku. Příští zastávka na Homoli. Příští zastávka je na Znamení. Na Homoli. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Malešická továrna. Příští zastávka je na Znamení. Malešická továrna. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Depo Hostivař. Depo Hostivař. Přestup na metro. Příští zastávka Depo Hostivař. Příští zastávka je na Znamení. Depo Hostivař. Přestup na metro. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Nové Strašnice. Nové Strašnice. Příští zastávka Limuská. Limuská. Příští zastávka Zborov Strašnické divadlo. Zborov Strašnické divadlo. Příští zastávka Solidarita. Solidarita. Příští zastávka Vinice. Vinice. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Krematorium Strašnice. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy. Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Želivského. Přestup na metro. Příští zastávka Želivského. Želivského. Příští zastávka Olšanské hřbitovy. Olšanské hřbitovy. Příští zastávka Flóra. Flóra. Přestup na metro. Příští zastávka Orionka. Orionka. Příští zastávka Perunova. Perunova. Příští zastávka Vinohradská vodárna. Vinohradská vodárna. Příští zastávka Šumavská. Šumavská. Příští zastávka Náměstí míru. Náměstí míru. Přestup na metro. Příští zastávka IP Pavlova. IP Pavlova. Přestup na metro. Příští zastávka Štěpánská. Štěpánská. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Moráň. Moráň. Příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka Anděl. Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka Bertramka. Bertramka. Příští zastávka U zvonu. U zvonu. Tento vlak končí jízdu v zastávce Kotlářka. Příští zastávka Klamovka. Klamovka. Tento vlak končí jízdu v zastávce Kotlářka. Příští zastávka Kavalírka.
Kavalírka. Tento vlak končí jízdu v zastávce Kotlářka. Příští zastávka Kotlářka. Kotlářka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.